Hej všichni, mám pro vás skvělé novinky z Fortnite. Dneska se děje něco úžasného. Náš oblíbený Fortnite dostal úžasný update. Teď jsou skiny v obchodě podle věku, aby byly víc vhodné. Tohle je třeba skin pro starší hráče, protože má trochu válečné prvky. Cítím se rozděleně, co vy na to? Podívejte, teď máme víc možností. S různými skiny pro různé věkové skupiny můžeme víc vyjadřovat sami sebe. Rozumím, že tato změna vzbuzuje spoustu pocitů. Co si myslíte vy? Má to pro vás význam? Fortnite se snaží najít rovnováhu mezi bezpečností a svobodou výběru. Důležité je, že se o tomhle bavíme a hledáme společné řešení. Díky, že jste s námi, sdílejte své názory a pojďme společně hledat cestu, jak udělat Fortnite ještě lepším pro všechny hráče.